A to je nevadilo. To všem Jánovi nevadilo. Ne, jsou tady a mají kolečko se vůbec. Oni na tom mluvili, no. To možná mohli zkusit, co bude nejsilnější kopulační pohyb tamhle tím kuchářství. Jo, táborové vody mají mínusa. Za co? Za existenci. Nelíbí se mi. No, to si toho někdo máme na doma. Si zase nějaký nakrájený a Můžeme 5vodový pás tady tohohle kucháře. 5vodové, jo? Zatím ho poutáme jenom na 3 body. zapomněli jsme vzít helmu, co máme. To si neřek, že máš ambice na vítězství. Proč myslíš, že to pořádně nebyli? organizovat? Taky měli ambice. Jak má vyčuraně do kolečka, aby se neklepali. Už ho Může se potrhat smíky, jo. Jméno? Honzík, jo? Jeník. Jak se ti líbí strejda, co? Fousatej. No, Ty nevíš teďka, víš. táta je taky fousatej, víš. Taky Se nevím. nemrač, tak se nemrač, ty kluku. A tak No. se to vysmáte, když jsi šel. Ahoj, čau, čau. Co? Tohle Taky není máš disciplína pro takový- tebe. Taky jo, no vidíš to. Body 11,5 a píšu 20. No krásně jsi tu pusu odevřel. Krásně jsi tu pusu odevřel. No, ty jsi úplně kouzelný kluk, no. A tu štici, jakou máš, já si pamatuju tátu, když byl takhle velký. No vidíš to, no seš jasnej. No, smál se, takže dám mu pas. Jsi se taky nastavit, je to holka. No, je to chlapec. Je to chlapec, No, je sorry. trošku, no. Je to krásné, smát, krásný kluk. lásko. Kolik je ti? Kolik je mu? 7 měsíců. 7 měsíců. Jak se jmenuje? Nechce nebo nechce? Marek. Marek, jo. Nechce se. Marku, no tak se zasměj, tak se zasměj. No, zasměj se si to nechtěj. No je to dědeček Pátko, jo. Dědeček, Lešák. Martino taky? Za Martinu jede... Vypadají, že jedou. Takže můžete. Už se jede, jo. Tak jdem. Zapínám vnitřní stopky. Myslíš, že by to Míša nezvládl? Tam je romantická dvojka. Ani nevidí do čeho. Ty žádný, že jede brácha. No.
odstrkávat. Bez rukou. Prošli má pouce pořád. A to je stavitel. No. Jsou ty čáry? Tady, dobře jedeš. Ale Václav je zábranný, to je tvůj cíl. Já tam je nějaká paní, ale... To je jedno, ber paní. Ale tak je to klíč, aby ten kočár nespadl dolů. Jo. Jsme si zbadle manipulovat. No právě, že jo. Teď proč myslíš, že tam tak to... Hezky. Jo, hezky vyšel. Já mám dlouhýho, no. Když já to vzal pitlíkem, je takovej, no, progresivní. Byl červený trmasík, ne? Jak tam ty kluci Já potřebuji ještě kojit a fotit tak. Je to odbržený. Vydává to nějaký divný zvuk. Je, to je normálně to je. Ale jdou lidi, tak dělaj. Ježíš, a takových keců. Já tady u těch už nebudu. Tam není pořadí, ne? Tam někde se vám někdo to prostě jako vás je vyplatí. Jakože jedeš 20, 19. 20, 18, 16, 17. Martina poté, co z vycházky přivlekla kočáň a jedno dítě přes rameno, tak ať se mi nabízá, že stačí jet jenom RZ, že stačí jet s jedním dítětem, tak odmítla. Máme Nech ty pytlíky. Nejenom při výrobě. tak, na 6. místě, krásném 6. místě, napočítal jsem 42 svých virtuálních bodů, je Ivan. Na krásném 5. místě z triatlonu jsem na něj zvyklý, jsem já, se 44 bodů. Paráda! Napište. Dobře, takže tady Tonda. Předtím to byl Váva. Na krásném 3. až 4. místě, tady jsme velmi vyrovnané výsledky až do začátku, z 58 body je Karin s Hrožem a Tobík s Tomášem. Tak to jsou medailisty. Tak a na druhém místě je to napínavé s 59,5 body. Jak to udělali? To je nějaký zajímavý. To je počítač. Tady náš nejmladší účastník. Takže Honzik s Václavem. To je neuvěřitelné. A na prvním místě o pouhý půl bod s 60 body Tak to smlouvám pravda. je Jeroným s Simonem. High five! No, vyhráli jsme i To vás zajímá, jak se bude. Dítě v bokem kočára.